Přihlašujeme se na cenku roku. Jsme tady někde v Kyrgyzstánu. Tyhle vůbec ani nevíme, jak se to pohodí jmenuje opravdu. Nepustili nás do naší doliny, kam jsme chtěli jít. Tam jsme měli topa. Tak jsme tady někde měli nějaký jiný doliny. Jediný co víme, tak víme, jak se ty kopce jmenujou. Protože tam už pěcala na poslední chvíli dala nějakou mapu. Jak víme, úplný hovno. Nevíme, jak jsem vysoko. Nemáme žádný topa. Máme pro 3 lidi 3 cepíny a 3 šrouby. A chystáme se vylízt na 10 dílek v ledu. Takže to bude asi docela komédie. Tak první dílka. To nemůže být zas tak dlouhý. Ale koukejte, jak je to poklopený, to je skoro vodorovný. Co nás čeká? Už jsme do toho rvali za ten štant, co Mika dělal věc. Máme hrozně dlouhý šrouby, naštěstí. Asi ty 8 cm, ne? Jsme ty nejkratší. Jsme si mysleli, že tady žádný let nepolezem. Hele, a ty máš ten? Ty máš nějaký cepín? Jo, jeden cepín. A nebudeš ho používat, ne? To by bylo nefér, já nemám žádnej. Asi ne, no. Necháme ho na štandu, ale to tam nepustíme. Doufejme, že má Pétě dobrý štant. Něco tam montuje už asi 5 minut, no, tak snad tam montuje štant. No, je to kus odpovědnej, To je krásně. No to neudělá žádnou. Tak co, Pinokio? To je krásný. Co je, vole? Ten tahačák, vůbec nevím, proč to jsou tam, jo. Ten největší tahačák na trhu, jo. Jak se to nosí? Tyjo, to je hrozný, vole. Kámo, to je hrozný, vůbec nemá žádný zádový systém, vole. Tyjo, myslím, že to tady předrhne vejpůl, vole. Ty píčo, ať to balí, vole. Tak to je poslední dílka. Po 8 hodinách, nebo po kolika? 9 nebo 10, vole. Jo, jako cajk, no. V podstatě o nic nešlo. Ani jsem se moc nebál. Myslím, jak jako samozřejmě ale tak to vůbec ne. To ne, vole, to je pohoda. Taková běžná turistika. Tak co chceš dělat s 3 cepínama, vole? Ty z pořádně nevylezeš. S takovým báglem, jako mám já na zádech, vole. Jsou 4 hodiny, no. Co si o tom myslíš? Co se s tebe kouří? A už jsi nahoře. Máme vyváček. No, chodák to není.